sobotu 13. července proběhl na nohejbalovém hřišti v Olšinkách netradiční turnaj v nohejbale. Jednotlivé trojčlenné týmy totiž zastupovaly hospody nejen z Hlinska, ale i z okolních měst a obcí. Hospodský turnaj v nohejbale začínal v 9 hodin ráno a zúčastnilo se ho 20 trojic. Turnaj přálo maximálně počasí a všichni zúčastnění si tak mohli užít příjemný sportovní den. Po tuhých bojích ve skupinách a vyřazovacím pavouku vykrystalizovalo výsledné pořadí. První místo putovalo do Skutče a tamní hospody u Jonáše. Druhé místo si vybojovalo osazenstvo v Čelákovské hospody u Hasiče. Alespoň třetí příčka z turnaje zůstala v pořádajícím Hlinsku, a to díky týmu zdejší plzeňské pivnice. Na čtvrté příčce se ještě umístila hospoda Rváčov. Pořadatelé děkují všem sponzorům za poskytnutí cen a těší se na další ročník.